Milí přátelé, vážené dámy a pánové, vítám vás tak jako každý den na svém živém vysílání na YouTubeovém a Facebookovém kanále. Na úvod zmíním problém, který se týká 250 tisíc lidí. Jsou to pracovníci v cestovním ruchu a v návazných činnostech. Dnes jsou z důvodu uzavřených hranic v nouzi a hnutí SPD je podporuje. Vláda na ně ale zapomíná. Proto jsem dnes jednal přímo s premiérem Andrejem Babišem a také s ministryní pro místní rozvoj Klárou Dostálovou, která má cestovní ruch v gesci. A tlačím neustále na vládu, aby podpořila pracovníky navázané na cestovní ruch i po ukončení nouzového stavu minimálně do doby, než se otevřou hranice. Vláda totiž zapomíná na to, že dokud se neotevřou hranice v Evropě, tak krize v cestovním ruchu nadále potrvá, přestože jinak třeba už bude naše republika zase fungovat. Proč je podpora důležitá? Jak jsem říkal, tak v cestovním ruchu v České republice pracuje téměř 250 tisíc lidí. A mnozí již přišli o práci a hrozí další masové propouštění. Jde o restaurace, obchody, hrady, zámky, dopravce, průvodce, tlumočníky, hotely, muzea, galerie a jejich dodavatele, obchody a jejich dodavatele, výrobce tradičního českého skla, cestovní kanceláře a agentury a mnoho dalších a všude pracuje spousty a spousty českých občanů a na příjmu jsou závislé i jejich rodiny. Příjmy cestovního ruchu se podílí na příjmech státního rozpočtu ze 7%, takže je to důležité pro všechny občany, aby se cestovní ruch udržel, protože jinak stát nebude mít na důchody, nebude mít na podporu slušných pracujících lidí. Každý 22. Čech pracuje v cestovním ruchu. Logicky by tedy měl stát nyní v krizi cestovní ruch podpořit, jelikož to je i pro stát velmi dobrá investice. Premiér Babiš i ministryně Dostálová mi slíbili, že na můj popud projednají možnost podpory. Zabrat musí také ministryně práce Jana Maláčová. Tak snad se mi to podaří z opozice prosadit. Držte mi palce. A teď mám dobrou zprávu pro obyvatele Šluknovska v Ústeckém kraji. Jak mnozí víte, tak SPD aktivně usiluje o udržení zdravotní péče na Šluknovsku. A i díky hlasům zastupitelů za SPD tento týden zastupitelstvo Ústeckého kraje odsouhlasilo těsnou většinou hlasů záměr odkoupit Lužickou nemocnici ve městě Rumburk. Tím by měla být zachráněna tato zadlužená nemocnice před krachem, čímž byla ohrožena zdravotní péče pro 50 tisíc občanů. Není přeci možné, aby ve Šluknovském výběžku nebyla zajištěna zdravotní péče. Úplně selhala koncepce této vlády ohledně dostupnosti zdravotní péče. Prostě ta koncepce není a nefunguje. Jsem rád, že SPD mohlo aktivně pomoci občanům, jelikož se o udržení nemocnice v Rumburku dlouhodobě zasazujeme. A další aktualita. SPD kontinuálně a konstruktivně předkládá vládě ve sněmovně naše návrhy na podporu slušných a pracujících lidí v souvislosti se stavem nouze. Poslankyně Lucie Šafránková podala tento týden jménem SPD 5 návrhů. Navrhujeme, aby invalidní důchodci, kteří jsou zároveň OSVČ, dále lidé pracující na dohody o provedení práce a dohody o pracovní činnosti, kteří odvádějí nemocenské pojištění, měli nárok v tuto dobu na ošetřovné pro děti do 13 let. Také navrhujeme, aby nárok na toto mimořádné ošetřovné měli nejen rodiče, ale i blízcí příbuzní do 65 let, kteří jsou nemocensky pojištěnými zaměstnanci a nebydlí ve společné domácnosti. A to z toho důvodu, aby profese jako například lékaři a zdravotní sestry mohli vykonávat své povolání. Dnes je potřebujeme a pracují v první linii. A o dítě se jim mohl postarat například jejich sourozenec, mezi tím, co jsou v zaměstnání. Dále navrhujeme, aby na státní finanční pomoc pro osoby samostatně výdělečné činné měly nároky osoby pracující na dohody o provedení práce, dohody o pracovní činnosti a zkrácené úvazky. Na ty vláda úplně zapomíná a vůbec je nechtějí podporovat. A posledním naším návrhem je, aby těm živnostníkům,
kteří museli své provozovny zavřít a úplně přerušit činnost, byla tato pomoc zvýšena z 500 na 800 korun denně od 1.5.2020. No, tady na tom vidíte, že SPD prostě striktně a jasně neustále podporuje slušné a pracující lidi. Oproti tomu vláda i v nouzovém stavu nadále vyplácí horentní dávky takzvaným nepřizpůsobivým, který se teďka smějí pracujícím občanům do obličeje. Protože zatímco živnostníci a zaměstnanci mají často ponížené příjmy nebo dokonce přišli o příjmy úplně, tak nepřizpůsobiví mají pořád stejnou výši dávek a jim to vlastně úplně jedno. A to SPD zásadně chce změnit a zásadně s tímto současným systémem nesouhlasíme. Ostatně naše novela zákona, která má ukončit zneužívání dávek nepřizpůsobivými, nám tady leží ve sněmovně už půl roku a vláda nám ji neustále blokuje, takže držte nám palce, budeme to pořád prosazovat a tlačit. No a pojďme k dalším těm našim návrhům zákonů na podporu slušných pracujících lidí, který tento týden jsme podali do sněmovny. Náš poslanec Jan Hrnčíř podal tento týden 3 návrhy. Za prvé, návrh na snížení daně z příjmu z 19 na 15% pro firmy s ročním příjmem do 3 milionů korun. Účelem našeho návrhu je snížení daňového zatížení pro malé firmy, takzvané mikropodniky. Daňová zátěž v České republice patří totiž mezi nejvyšší v Evropské unii a navíc je nepřehledná. Snížení daně pro malé společnosti, jejíž roční příjem nepřesáhne částku 3 milionů korun, umožní ušetřené finanční prostředky investovat do dalšího podnikání, které v konečném důsledku bude pozitivním přínosem pro celou českou ekonomiku. Protože SPD podporuje živnostníky a malé podnikatele. Druhým naším návrhem z toho z pera našeho poslance Jana Hrnčíře je osvobození restaurací a jídelen od DPH. Protože chceme v době nouzového stavu, chceme v době nouzového stavu podpořit všechna restaurační zařízení a jídelny, které poskytují stravovací veřejnosti tím, že po omezenou dobu do 31.12.2020 mohou účtovat podávané občerstvení a nápoje bez daně z přidané hodnoty. Takže oni teď ty restaurace občerstvení museli mít zavřeno a my je chceme podpořit tím, že poté, až budou mít otevřeno, tak, aby nemuseli být do 31.12.2020 plátci DPH a tím bychom jim finančně pomohli. Dále ta restaurační zařízení a jídelny, to jsou v podstatě provozovny, které byly nařízením nouzového stavu nejvíce zasaženy. A v mnoha případech hrozí ukončení její činnosti, což by mělo negativní ekonomické dopady na celou společnost. Protože to znamená nižší příjmy do státního rozpočtu, vyšší nezaměstnanost. Přijetím našeho návrhu bychom přispěli k tomu, aby se negativní dopady zmírnily. Tak doufám, že vláda naše návrhy podpoří při hlasování. Ostatně bude se hlasovat tento týden. A třetím návrhem SPD z pera našeho poslance Honzy Hrnčíře je návrh kompenzace pouze pro české daňové poplatníky. Podmínkou pro získání kompenzace od státu by bylo, aby podniky byly vlastněny osobami, které jsou daňovými rezidenty v České republice. A to ať fyzické nebo právnické osoby. Důvodem je zamezit podpoře zahraničním vlastníkům tuzemských podniků, kdy někteří mohou sídlit i v daňových rájích, aby finanční podpora nebyla odváděna do zahraničí. Bohužel vláda hnutí ANO, ČSSD a KSČM vyplácí podporu nadnárodním korporacím, které pak vyvádí nezdaněné dividendy do zahraničí. Takže s tím my zásadně nesouhlasíme, protože nadnárodním korporacím, obrovským nadnárodním konglomerátům, vláda vyplácí horentní částky jako kompenzace za snížené příjmy nebo stížené podnikání během nouzového stavu. A našim živnostníkům a našim firmám se nedostává. To je opravdu velmi špatný přístup. Další návrh předložil tento týden do sněmovny jménem SPD náš poslanec Radek Koten. Navrhujeme, aby dobrovolní hasiči pracující v první linii byli osvobozeni od daně z příjmu plynoucí z této činnosti po dobu trvání nouzového stavu. A to si myslím, že je správný návrh, protože hasiči pracují také v první linii. Tak jsem zvědavý, jestli vláda podpoří hasiče. My SPD podporujeme konkrétními kroky, aby měli více peněz. SPD pracuje naplno a konstruktivně vládě předkládáme naše návrhy. A jak víte, tak již byla alespoň částečně přijata řada návrhů SPD na pomoc zaměstnancům, podnikatelům a dalším lidem postiženým nouzovým stavem. A jak vidíte,
podporujeme a našimi návrhy podporujeme i seniory, invalidní důchodce, starobní důchodce, kteří si třeba přivydělávají na dohody o pracovní činnosti, o provedení práce, aby si přivydělali k důchodu. Vláda na ně ale úplně kašle. Tak snad vláda bude zpytovat svědomí a některý z našich návrhů podpoří, i když v tom moc nedoufám. A musím říci, že podpora české vlády je zcela nedostatečná, liknavá a často i špatně připravená, proto se peníze k potřebným lidem nedostávají. A to i ve srovnání s jinými státy. Vláda například odmítá pomoc lidem v exekucích nebo těm, co pracují na dohody o provedení práce nebo o pracovní činnosti. Musím říct, že je škoda, že SPD je v opozici. Kdybychom byli ve vládě, již dávno bychom mnoho věcí vyřešili. Takže prosím o podporu ve volbách, abychom byli silnější. Máte to v rukou. A teď k žádosti o prodloužení nouzového stavu. K té žádosti o prodloužení nouzového stavu je třeba říct následující fakta. Veškerá nutná preventivní opatření a omezení může vláda a příslušné státní orgány provádět podle zákona 258/2000 sbírky o ochraně veřejného zdraví. Vyhlášení nouzového stavu umožňovalo především nákup ochranných prostředků bez výběrového řízení. Dnes již není nutné toto krajní a operativní řešení. Vláda měla dost času věci organizovat a zajistit. Nyní je čas vrátit se zpátky do režimu zákona o ochraně veřejného zdraví, který umožňuje udělat ta zdravotní omezení a není potřeba být v nouzovém stavu. Pokud ministr vnitra Hamáček z ČSSD tvrdí, že nebude mít možnost nakupovat a požaduje prodloužení nouzového stavu pouze z důvodu nakupování a překupování bez výběrového řízení, tak je to dost slabý důvod. Opakuji, zrušení nouzového stavu nijak neomezí možnosti prevence a ochrany zdraví, které lze provádět podle zákona na ochranu veřejného zdraví. Proto pokud nedojde k dramatické změně současné nákazové situace, nepodpoří hnutí SPD další prodloužení nouzového stavu. A k dalšímu tématu. Politici i ekonomové navrhují nejrůznější odklady nebo rovnou rušení odvodů. Ale tyhle návrhy v podstatě neprovází žádná náhrada příjmů ze státní kasy nebo škrty nepotřebných výdajů, tak jak navrhuje SPD. Peněz je přitom potřeba hodně. Státní pojišťovna VZP loni vydala na zdravotní úhrady a jiné zhruba 194 miliard korun. A jak už mnohokrát SPD připomíná, tak na dividendách České republiky odchází cirka 300 miliard korun ročně. Tím mám na mysli dividendy, co odtud vyvádí nadnárodní korporace, často registrované v daňových rájích. Například bankám a spořitelnám v Česku stoupl loni souhrnný čistý zisk meziročně o 9,46 miliardy korun na 90,9 miliardy korun. Pamatuji, že za časů minulé finanční krize tehdejší vláda zcela nepřijatelně skrouhla platy hasičům, policistům, záchranářům a zmrazila i důchody a sociální dávky. Pan Kalousek z TOP 09 měl dokonce drzost říkat, že důchodci si své důchody projedli. Úrokové výnosy bank se v loni zvýšily o 40,3 miliardy na 222,5 miliardy korun. Pětice největších bank působících v České republice loni poslala na dividendách do zahraničí asi 34 miliardy korun. Obchodní řetězce, které teď skutečně měly zlaté časy, mají čistý zisk v řádech miliard korun. Proto hnutí SPD již podalo návrh zákona na zdanění dividend vyváděných z České republiky do zahraničí 15% daní. České firmy v Čechách totiž musí výplatu dividend danit 15% daní. Ale světe div se, nadnárodní korporace danit nemusí. Evropská komise i vláda našemu návrhu samozřejmě brání. Jelikož nestojí na straně českých občanů, ale na straně Evropské unie. Prý je návrh SPD v rozporu s pravidly Evropské unie. Jak by ne? Protože pro západní státy Evropské unie a pro miliardáře vlastnící nadnárodní korporace je přeci na prvním místě, aby u nás mohly jejich nadnárodní korporace prodávat druhořadé šunty nebo držet lacnou pracovní sílu a pak si bez zdanění přesouvat miliardové dividendy. S tím SPD zásadně nesouhlasí. Chápu, že si miliardáři vzájemně pomáhají, ale tak mě napadá zřejmě, jako i vás, co to konečně udělat opačně. Nebrat potřebným a chudým, ale zkusit tentokrát utáhnout opasek těm, kteří z České republiky a občanů vycucali doslova do písmene
tisíce miliard korun. Včera jsem ve sněmovně navrhl vyhlášení referenda o vystoupení z Evropské unie. Náš návrh byl zamítnutý poslanci všech ostatních poslaneckých klubů. A je pozoruhodné, jak důkladná cenzura funguje například na Novinkách, Seznamu a samozřejmě v České televizi. V poslední době doslova vymazali každou informaci o SPD, s výjimkou samozřejmě vymyšlených negativních konstrukcí. Mají z nás strach. Novinky informovaly o obsahu tiskových konferencí všech stran, kromě hnutí SPD. Je to součást taktiky mediálního křivého zrcadla, přes které se lidé informují o věcech. Ne o pravdivé a úplné realitě, ale o zkreslené informaci, které slouží k manipulaci lidí. Budeme proti tomu tvrdě vystupovat a programově usilujeme o právo lidí dostat pravdivé informace. Je to důležitá součást svobody. A náš návrh na referendum o vystoupení z Evropské unie vůbec není jen pro aktuální neschopnost pomoci se zdravotní krizí. EU je mimo jiné také nejdražší cirkus světa. Cirkus zastupující 500 000 obyvatel. Má šapito hned ve třech městech. V Bruselu, tam je první sídlo parlamentu, ve Štrasburku, tam je druhé sídlo parlamentu a v Lucemburku je sídlo sekretariátu. A měsíc a měsíc putují stovky poslanců, tisíce úředníků a krabice plné dokumentů z Bruselu do Štrasburku. Za pár dní se zase všichni zbalí a vyrazí zpátky do Bruselu, Lucemburku či do domovského státu. Toto zcela zbytečné stěhování, jen to stěhování sem tam, mezi Bruselem, Štrasburkem, stojí ročně 5,14 miliardy korun. Evropský parlament jen do volební období projezdí miliardu eur, tedy 25,7 miliardy korun. Jako bonus stěhování parlamentu produkuje emise 11 000 tun CO2 ročně. Jenom proto, že prostě Evropský parlament je nabubřelý a musí mít parlament ve dvou městech najednou. A nedokážou mít na jednom místě. Celkové roční náklady na provoz europarlamentu přesahují 1,8 miliardy eur, což je 46,26 miliardy korun. Já myslím, že náš návrh na referendum o vystoupení z Evropské unie je zcela správný a my budeme dál jako jediná parlamentní strana bojovat za svobodu a suverenitu České republiky. Podpořte nás, prosím, ve volbách. A já vám přeju krásný den, mějte se hezky, jsem optimista a já myslím, že všichni tu krizi postupně musíme zvládnout. Buďme k sobě tolerantní, pomáhejme si, buďme solidární, šiřme dobrou náladu mezi sebou, držme spolu a dáme to.